Pojďme se dnes trochu jinak podívat na plzeňskou společnost Konplan, která navrhuje špičkové výrobní technologie pro ty největší a nejznámější nápojové značky na světě. Bez technologií, které navrhuje Konplan, se totiž neobejdou takoví giganti, jakými jsou Coca-Cola, Pilsner Urquell nebo Matony. Posloucháte podcast ze série, najděte se v Konplanu. Dnes se podíváme na to, co v Konplanu znamená tým, protože tým není jen prázdné slovo, je to skupina osobností, které ctí vzájemnou důvěru i respekt. A jak v tomto ohledu Konplan funguje? O to se dnes s námi podělí Zdeňka, která vede ve firmě Office Management, a elektrokonstruktér Honza. A musím přiznat, že to dnešní povídání bude asi trochu jiné, protože Honza nepřišel, ale přijel na vozíku. To nemůžu začít jinak, Honzo, než jaké to je na vozíku. Nebyl jste na něm vždycky, ale přitom žijete jako normální člověk. Vím o vás, že děláte spoustu různých sportů, divoká voda, paragliding. Byl jste na horách, vysokých horách, na kole. To není úplně běžné. Není. No. A pro vás to je naprosto normální styl života? Přesně tak. Pro mě já to mám jako normální, prostě normální život co vás přivedlo do Konplanu? Zdenička. Zdenko, jak se to stalo? Vy jste se znali a vy jste přivedla Honzu. My jsme se vůbec neznali. Nás vlastně dala dohromady náhoda, protože jsem se jednoho krásného dne rozhodla, že je velká škoda, že naše budova je uspůsobená pro vlastně všechny spolupčany, všechny lidi a že tuhle její část v podstatě nevyužíváme, takže jsme začali velmi aktivně se schánit po nějakých kontaktech z této oblasti a náš kolega, který se účastnil plzeňského maratonu, kde byly nějaké trenažery a on se tam dal do řeči s tím člověkem, který je obsluhoval a od něj získal kontakt na Honzu. Slovo pak dalo slovo a vlastně Honza už je tady s námi víc jak rok. Je to super, protože ta budova je poměrně velkorysá, skutečně je bezbariérová. A teď se musím zeptat, Honzo, vy jste jediný, kdo s takovýmto handicapem tady je? Nebo máte zdení takových kolegů víc? Je to běžný přístup? Bohužel zatím jediný. Je to jedna ze stránek téhle firmy a dala by se označit pojmem jako respekt k individualitám, k osobnostám. A je to téma, o kterém bychom se měli bavit. A napadá mě jedna otázka. Když se nad tím člověk opravdu zapřemýšlí, tak já mám pocit, že handicap má vlastně každý z nás pořád si myslím, že to je o tom pochopit jeden druhý. Každý člověk je individualita, ať chceme nebo ne. Prostě to tak je. Každý máme určitou povahu, jsme nějak vychováni. Máme nějakou představu, nějaký přání, nějaký sny. A podle toho se taky nějakým způsobem chováme. Jeden k druhému. Já myslím, že handicap máme opravdu přesně, jak jste řekl, každý. Na někom je to více vidět, na někom je to méně vidět, na někom to vidět třeba není vůbec. A za mě ten handicap, když je vidět, tak vlastně, když se vrátím k té původní otázce, tak může být i výhoda do určité míry. Může to být takový kalibrační nástroj pro odstranění a identifikaci hloupých lidí hned na začátku. A když se vrátím k odlišnosti v práci, tak samozřejmě potkáváme se s tím každý den. A v tom troufám si tvrdit, že je ta práce právě krásná, že není každý den stejný a že a ta práce s těmi lidmi je, je, tak různorodá. A jak je možné, že u vás to prostě takhle funguje? Jak jste dosáhli tohohle, toho, že spolu ti lidé nebojují, ale, ale jsou to parťáci? Máte tajný recept? Já myslím, že je hrozně fajn, jestli to na vás takhle působí. A myslím si, že je to něco, co je opravdu unikátního, co je třeba opečovávat, aktivně na tom pracovat. Není to určitě něco, co přijde samo. A myslím si, že za mě velkou měrou přispívá to prostředí, ve kterém pracujeme, protože ta budova, jistě i moji kolegové dříve zmiňovali, že to prostředí, kde pracujeme, kde máme možnost pracovat, tak je velmi unikátní, je strašně příjemné. A myslím si, že to je základ, protože když to vezmu, když máte hezké to doma, tak se nám tam také hezky žije a my to máme hezké i v práci, takže se nám tady hezky společně všem pracuje. Hezky pracuje je jedna věc, ale zmínil jsem v úvodu ta dvě slova důvěra a respekt a to už jsou zase hodnoty, které sami od sebe asi nepřijdou úplně a je potřeba je nějak budovat. Já vím, že u vás je vlastně velmi nenásilně, budujete i třeba spoustou různých aktivit, tak mě zajímá, jestli třeba, když rozjíždíte některé plány nebo když se snažíte třeba někomu pomoct, jestli musíte ty lidi kolem nějak přesvědčovat, jestli je to snadné, nebo jestli to jde samo. Jak to probíhá? Pojďme se podívat třeba na vaše včeličky. To je projekt, který, já nevím, vy jste s ním přišla? Ne, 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 nebyla to moje myšlenka. Zase máme to štěstí, že každý z nás, jak v tom, jak je jedinečný, tak má nějaké zájmy. Nějaké sny a vlastně ty sny se vždycky tak jako společně tady u nás setkávají a násobí. Takže máme kolegu, který se ve volném čase věnuje včelkám a pak přišel ten nápad, proč to neudělat v komplánu. A vlastně pak už se to jenom nějakým způsobem násobí protože proč tedy nevydražit ten náš med, kterého není úplně tolik ten každý rok, protože těm včelkám nechceme vzít úplně všechno, tak je vlastně unikátní. A proč to, v čem ty včelky pomáhají v přírodě, vlastně ještě neznásobit tím, že ten jejich konečný produkt využijeme k tomu, že pomůžeme zase dobré věci. A úplně krásné je to, že když vemu výsledek třeba té letošní sbírky, tak za to jedno kilo toho medu, myslím, že jsme byli někde na téměř čtyřech tisících. Takže tady, když se vrátím k té části té otázky, jestli je těžké přesvědčit ty kolegy, aby, aby spolupracovali, tak myslím si, že tohle je odpověď, že 4 tisíce za kilometr v obchodě úplně běžně nedáváme. Já to jen uvedu na pravou míru, to, že dražíte ten med, to je záležitostí firmy. Vy s tím nejdete nikam do žádných médií, vy si tu dražbu uděláte uvnitř konplanu a to je skutečně potom odpověď, jak říkáte. Honzo, co vy a respekt k individualitám? Za mě ano, ale já to mám, mně to přijde jako taková vrozená vlastnost. Respekt ke každému. Úplně přirozený respekt ke každému člověku. Ať je to můj kolega, ať je to rodina, ať je to kamarád, ať je to kdokoliv známe, ať je to cizí člověk, ať je to mladý člověk, ať je to třeba i každý dítě. Každý si zaslouží přirozený respekt. A samozřejmě v ruku v ruce jde i úcta k lidem. A ta, tak mám, já mám rád lidi. To je podstata všeho. A pak se k ním chovám takovým způsobem, ne s růžovými brýlemi, to už si jako ani neumím, my si myslím, ale s úctou a s respektem. Posloucháte podcast ze série Najděte se v Konplanu. Dnes na téma Respekt individualitám se Zdeňkou a Honzou. Zdenko, váš příběh také ale není úplně tuctový. Vy také máte za sebou něco, co nebylo úplně radostné a na vás to není vidět, ale přesto změnilo vás třeba to, co jste prožila, nebo prozradíte, co vás vlastně přivedlo do konplanu, protože ono to má nějakou souvislost? Do konplanu mě přivedly nějaké zdravotní komplikace, které vyústily vlastně čtyřměsíční pracovní neschopnosti u původního zaměstnavatele který se následně rozhodl ten pracovní poměr ukončit a já jsem v podstatě náhodou se dostala do konplanu a tenkrát jsem to nebrala úplně jako výhru, ale dneska posílám velké díky mému tehdejšímu zaměstnavateli, protože díky němu jsem vlastně poznala skvělou firmu, skvělé kolegy a takhle zpětně, když se podívám, jak je to to nejlepší, co se mi mohlo stát a jsem hrozně ráda, že jsem v konplanu. Vy tady tu atmosféru důvěry, lidskosti, vzájemnosti budujete velmi cíleně, váš podíl na tom je značný, to už mi vaši kolegové prozradili, mě zajímá jedna věc. Máte k tomu třeba podmínky, že firma i tyhle věci sama o sobě podporuje, že to nejsou jenom ty, řekněme, vaše zaměstnanecké osobní aktivity, věci lidí z týmu. Projevuje se tady třeba nějaká firmní kultura i německé matky? Jednoznačně ale mám za sebou zkušenost z několika německých firm a můžu říct, že ta německá kultura do konplanu pronikla pouze v tom pozitivním slova smyslu. Myslím si, že velkou měrou tomu přispívá osoba našeho pana jednatele, který je sice německé národnosti, ale není to takový ten typický Němec, jako si ho většinou představujeme. Opak je pravdou, je to člověk, který je v mysli velmi otevřený a který vlastně je prvním Němcem, od kterého jsem slyšela, že je u nás něco dobře, a nejenom že dobře, ale že to děláme výrazně lépe než v Německu. To si myslím, že vám běžný Němec úplně neřekne. On tím, že procestoval poměrně hodně velkou část svého života, strávil ho v zahraničí i mimo Německo, tak si myslím, že to právě i tu jeho individualitu tvarovalo a formovalo až k té dnešní podobě, kdy částečně doma je prostě i v Plzni. To musím říct, že je opravdu velmi vzácné tohleto, protože nejste první, kdo o panu jednateli mluví tímhle způsobem a já mám pocit, že u vás ten tým není ta jedna malá skupinka na pracovišti vývojářů, konstruktérů, ajťáků, ale že ten tým je opravdu celá firma. Honzo, jak vy se díváte na pomoc? Nejčastěji si setkávám samozřejmě s tím, že pomoc člověk nechce a mluvím sám za sebe. Jenomže ono je to, není to tak úplně jednoduchý říct, jako nechce, nebo naopak chce. Ono to je určitý období u toho člověka, protože když je začátečník v fuzovkách, vozíčkář začátečník, když to takhle nazvu, tak povahově jsem typ, že si potřebuju dokázat, že to zvládnu. Potřeboval jsem vždycky takovou tu povědomost, že to zvládnu sám o sobě si dokázat, že to prostě zvládnu. Stejně tak, jako když se osamostatňují lidé mladí, tak já jsem to potřeboval vědět taky, že to zvládnu. No a pak, když jsem si dokázal a vím, že to dokážu, že jsem samostatný a je to velice důležitý pro každého vozíčkáře, který chce, tak ten život potom víc úsměvem jde, protože vím, že to zvládnu, nepotřebuju cizí pomoc. Na druhou stranu jsou samozřejmě věci, které sám nedám. U vás, kde je ten handicap zjevný, si o té pomoci můžeme jakoby dopředu něco myslet, ale co u lidí, kde ten handicap zjevný není. Jak těžké je říct si o pomoc? Jakou máte zkušenost s letím? Že vy se setkáváte s těmi lidmi, u nich třeba handicap není zjevný a tu pomoc třeba potřebují. Tak uh, myslím, že od toho mají ty kolegy kolem sebe, kteří vycítí i když si o tu pomoc přímo neřeknete, tak uh, ti kolegové většinou v okolí bývají natolik empatičtí, že dokážou odhadnout, uh, že tady je zrovna ta slabina. A samozřejmě v neposlední řadě mají okolo sebe své vedoucí, na které se vždy mohou uh, s důvěrou obracet, protože ti jsou tady přesně od toho, aby když se cítíte někde, že to není úplně vaše voda, tak uh, aby nějakým způsobem vám s tím pomohli, byli nápomocní. Posloucháte podcast ze série Najděte se v Konplanu. Dnes na téma Respekt individualitám se Zdeňkou a Honzou. Máte oba dva jiné pracovní zkušenosti? Vy jste říkala Zdeně, že ano. Honzo, vy? Hm, já taky. Kompal není jediným zaměstnavatelem. Dá se to porovnat třeba Konplan a jinde, kde jsou ty největší rozdíly, které vidíte? celé jistě. Jednoduše to řeknu. Víte, ono je dobrý vědět. Když máte dobrou práci a špatnou práci, každý člověk si vybere tu dobrou práci úplně jednoduše. Ono se to dá doplnit úplně jednoduše. K té dobré práci si doplníte lidi, což je ještě důležitější faktor než dobrá práce. Pokud pracujete v dobrém kolektivu, tak zvládnete špatnou práci dělat. To si myslím já a jsem o tom přesvědčený. Když budete dělat dobrou práci, ale ve špatném kolektivu, tu práci můžete dělat chvilku, rozhodně ne dlouhodobě, a myslím si, já bych to třeba dělat vůbec nemohl. To se přizám hned. A když budete mít dobrou práci, která vás bude bavit, budete v dobrém kolektivu, kde kolegialita lidí funguje, tak jako tady, tak vás potká štěstí. Potkal jsem tady pár lidí, s kterými spolupracuju, kterými se vidím. Pár lidí je asi špatné slovo, ale lidi jsem tady potkal a, a ještě jsem se tady, snad mi odpustíte ten výraz, blbcem nesetkal. A nesmírně si vážím individualit, který mě učili, který mě učí práci, kterou dělám, kterou jsem dělal. A je jedno, jestli mi je 25 nebo 60. A to si myslím, že je něco, za co já jsem nejenom vděčný, ale jsem za to strašně rád a vážím si toho. Zenkovi asi nebudete nesouhlasit, ale zajímal by mě ten váš pohled a vaše zkušenosti, kdybyste srovnala konplan s těmi firmami, kterými jste prošla předtím. Jednoznačně je to ten lidský přístup, je to to prostředí a to, jak se snaží konplan starat o své zaměstnance. Když už se bavíme o individualitě a je to teda to naš dnešní hlavní téma, pravděpodobně nás budou zajímat nějaké konkrétní příklady. Tak můj tým, když začnu tedy u sebe, my jsme vlastně takovým jako úplně skvělým příkladem toho, že když začnete třeba v konplanu v oddělení, které vám v tu dobu dává smysl, nějakým způsobem se tam začleníte, fungujete tam a počase zjistíte, že byste se rádi posunuli třeba někam jinam tak uh, myslím si, že snad všichni jsme začali v kompanu v jiném oddělení a dnes jsme v Office Managementu a to je za mě třeba i individuální přístup, že když zjistím, že mi ta práce, která mi byla přidělená, nějakým způsobem nevyhovuje, necítím se v ní, chtěla bych dělat něco jiného, tak ty možnosti tady jsou. Pro mě velmi, velmi důležitá věc je nějaký work-life balance, protože já se přiznám, že kromě své milované rodiny, tak mám ještě čtyrného partiáka, který mi řechtá ve stáji. A já si nedvedu představit, že bych měla u některého z bývalých zaměstnavatelů čas věnovat se tak časově náročnému koníčku, jako je kůň, za kterým jsem opravdu každý den, každý den můžu říct, že se tam dostanu, což si opravdu neumím představit v předchozích zaměstnáních. Takže to, že nabízíme částečné úvazky, že se nám v podstatě maminky po porodu vrací Téměř ještě okamžitě chtějí alespoň částečně zůstat v kontaktu s firmou. Když řeknu, že jsem také v loňském roce přišla a řekla jsem, tak jsem si přečetla článek paní ministrině práce, která řekla, že matky samoživitelky se třemi dětmi jsou nezaměstnatelné a já jsem s jednou takovou svojí kolegyní bývalou přišla a dneska tady pracuje, protože komplaní, přestože teda dle paní ministrině je nezaměstnatelná, tak tady myslím si, že vede v celku krásný pracovní život, tak si myslím, že my se opravdu snažíme ty podmínky přizpůsobovat. Když se vrátím k případu Honze, u něj jsme také museli některé věci ověřit. Vlastně, když tady byl poprvé, tak jsme procházeli budovu a říkali jsme si, jestli opravdu všechny dveře otevře, jestli se dostane k tomu stolu a tak dále. Nakonec jsme upravili stoly výdelně, Přidali jsme polici s mikrovlnkou. A myslím si, že tohle je opravdu to kromě toho skvělého přátelského prostředí, kromě všech těch benefitů, těch skvělých věcí, které se snažíme organizovat, tak to, že opravdu, když máte nějaký problém, tak se nemusíte bát ho otevřeně komunikovat a říct si o pomoc v tom smyslu. Tyjo, teď se to ubírá nějakým jiným směrem, než jsem si představoval, můžeme s tím něco udělat. Tak to si myslím, že je opravdu to výjimečné. No mě na těch vašich slovech zaujala jedna věc a to si přiznám, že jsem nevěděl, netušil a myslím si, že to není úplně běžné. Jste řekla, že málo kdo třeba ve vašem týmu přišel do toho týmu, že přišel někam jinam, po čase zjistil, že mu ta práce neúplně vyhovuje. Myslím, že mnohem častější je to, že když mi nevyhovuje práce, odcházím z firmy. A to mě vede k otázce, jak je to s fluktuací u vás. Já vím, že pořád nabíráte, je řada podniků, které taky pořád nabírají, protože pořád lidé odcházejí, ale u vás to tak asi nebude, cítím. Nás se pořád ostatní firmy ptají, jak to děláme, že k nám chce v tuhle chvíli už tolik lidí. To taky neřekneme, to naše know-how. A co se týká fluktuace, tak si myslím, že jsme teď někdy okolo 2%. Samozřejmě, že když kolegové kolegyně odcházejí, tak mají i nějaké výstupní pohovory a vím, že z větší části jsou to třeba změna nějaké rodinné situace, stěhování, spíš takové jako závažnější osobní věci. Že trouf musí říct, že tak jako já jsem třeba na škole nebo když jsem se po škole rozlížela. Kam dál, tak takové ty vysněné firmy Google, Microsoft, takové ty nedosažitelné pro nás firmy. V dnešní době možná v českých Luzích a hájích je to ještě čes. Tak já si troufnu tvrdit, že v regionu Plzeň to velmi brzo, jestli už to není teď, bude Konplan. Zkuste najít každý sám za sebe jedno, maximálně dvě slova, která byste použili v odpovědi na otázku, co je pro vás Konplan. Tak kdo navštívil naše webové stránky, tak hned na prvním místě máme, když teda akceptujete cookies, tak na vás vyběhne video s panem jednatelem. Na konci mu moderátor položil, myslím si, že velmi podobnou otázku, jako vy nám teď. A ta jeho odpověď byla jednoznačná, mít zábavu, zábava a to si troufnu tvrdit, že desetkrát potrhnout, protože jak zaznělo, tak v práci trávíme poměrně velkou část dne. A přece není jedno, jaký prožijete. Přece ji můžete prožít tak, že vás i ta práce baví, že z toho máte radost a že vám něco přináší. Práce, která člověka baví, a nejenom protože ta práce je dobrá, ale hlavně díky těm lidem tady a zázemí to je možná nejlepší pozvánka pro někoho, kdo hledá zajímavou práci, protože to, že je to práce zajímavá na technologicky špičkové úrovni, o tom už jsme se několikrát bavili s vašimi kolegy, s vašimi kamarády, ale to, že je to také práce se živými lidmi, kteří budou ctít osobnost, protože je to jeden ze znaků téhle firmy, to může být pro někoho velmi důležité a může tam potkat to štěstí, o kterém jste ho zamluvil. Nezbývá mi, než vám opravdu poděkovat, popřát vám hezký den a hodně úspěchu. Děkuju. Tolik dnešní, tak trochu jiný pohled na Konplan, úspěšnou a rostoucí firmu, která pomáhá měnit svět nejen pokud jde o vlastní produkci, ale i tím, jaké hodnoty vyznává. A také firmu, která stále hledá lidi, pro něž je důležitá práce, co dává smysl, i tým, kde lidé jsou pořád lidmi. Možná hledá právě vás. Najděte se v konplanu.